Překrásné slečny a překrásní džentlmeni, tady opět Robert, alias Zlobert a ještě s divočejším hárem než minule. Ano, opět kino uvádím já a to z jednoho prostého důvodu. Muni TV zkrátka nemá love na to, aby si najali někoho sympatičtějšího, nebo pohlednějšího, nebo bělejšího, nebo míň teplýho, nebo se zubem. To je asi fuk. Vítá vás kino never been outside this building. We Ex Machina, to je název filmu, kterému se dnes budeme věnovat a je to sci-fi a já miluju science fiction a potřeboval jsem tuhle větu říct, abyste věděli, že vím, co ta zkrátka znamená. Snímek sleduje mladého programátora Kejleba, který vyhraje ve firmní soutěži a je pozván na týden, to je sedm dní, do chaty svého šéfa v přenádherné, hornaté, lesnaté a bůh ještě jaké krajině. A to aniž by věděl proč. A ne, není to kvůli tomu, že se jeho šéf cítí osaměl a potřebuje trochu toho lidského, mužského tepla. I když mě by to teda potěšilo, protože Oscar Isaac je fakt kus chlapa. So a get to be the CEO? I ne. Caleb má za úkol otestovat umělou inteligenci androidky Avy a to za pomocí tzv. Turingova testu. A pokud nevíte, co to Turingův test je, vygooglete si to, protože já to taky nevím. <laughs> tak jo, vím to, protože to bylo v tom filmu, ale jsem línej to vysvětlovat. Takže si to vygooglete. Abych pravdu řekl, film je to téměř po všech stránkách povedený. Hlavně co se týče stránky technické, tedy kamery, zvuku, hudby a tak dále. Ex Machina je snímek nízko rozpočtový a reži obstaral debitující Alex Garland, který byl doteď v Hollywoodu znám, hlavě jako hlavně jako scénárista, hlavně jako scénárista snímku Dannyho Boyla, Sunshine a 28 dní poté. A to, že si příběh nemůže dovolit velké akční scény, nevadí. Vše je vykompenzováno bravurně napsanými a vypointovanými dialogy, které rozehrává mezi třemi, to je tolik, hlavními protagonisty a tím se z ex machiny stává pravděpodobně nejrealističnější snímek v hlavní roli s umělou inteligencí, jaký byl kdy na pátnech kin k vidění. To to Samozřejmě tu jsou i mouchy. Film je totiž vystavěn na tom, že se Caleb zamiluje do Evy, kterou stvárnila mladá a musím říct, že talentovaná, Alicia Vikander. A bohužel to samé očekávají od diváka, což je riskantní a možná i trochu problém. Budeme-li brát v potaz, že ne každému se může ústřední dámská hrdinka zdát sexy, nebo alespoň přitažlivá, i když je sympatická, to se musí nechat. Hello. Hi. I've never met anyone new before. Have you? None like you. Film také nakousne zajímavé otázky, které ale ve výsledku vyšumí do prázdna. Například to, že nás světové vlády monitorují skrze monitory počítačů a chytré telefony. Na papíře to asi působilo jako zajímavá nástava pro hlavní dějovou linku, ale ve filmu to nakonec moc nefunguje. A téměř hororové finále má pak šokovat svojí poentou, což se daří, ale na druhé zhlédnutí, když už člověk ví, co a jak, nemá šanci zapůsobit stejnou silou a právě proto nemůžu dát ex machíně plný počet bodů. Proto tedy dnes za čtyři pivolky z pěti. I přesto všechno si ale budu stát za tím, že Ex Machina stojí za zhlédnutí. Jedná se totiž o jedno z nejlepších žánrových sci-fi posledních let a zcela určitě je nejlepším filmem o střetu lidské a umělé mysli od roku, uh, myslím, že 1982, kdy šel do kin kultovní Blade Runner Ridleyho Scotta. Na závěr bych rád řekl, že pokud je vám sympatické duo Oscar Isaac a Dom Gleeson, kteří který ze stvárnil Caleba, můžete se na oba těšit v prosincu v další vědecko-fantasticko-bombastické jízdě, a to ve Star Wars epizodě 7 Síla se probouzí. Mimochodem už jsem říkal, že, paní, že mi pan Isaac přijde sexy. Pokud se vám tohle video líbilo, jsem ráda. Rád. Proto dejte mu TV, like na Facebooku a odebírejte nás na YouTube. A pokud to nechcete udělat, tak to taky udělejte, protože pak reálně hrozí, že tenhle pořád budu moderovat i příště. Abych pořád jenom neteplačil. Pánové, jsou tam i Dudy a taky všechno ostatní. Jděte na to. Mek?